Jmenuji se Sára. Je mi 12. Jsem z Prahy a z Brunčova. Dělám balet od 4 let. Ráda doprovázím Olivera a Gullivera po naší krásné akci. Ta se jmenuje Zlata. Je jí 8 let. Hraje na flétnu. A miluje všechny zvířata. Nejvíc v Štěchovicích se mi líbí pejsci pana faráře.